Dobrý den, rád bych vám ukázal dneska nový joystick Flex 2JB. Krásný malý joystick, 2 kg, 4 tužkové baterky, alkalický nebo nabíjecí, stop, start. Tady je nabíjecí konektor, pokud jsou tam nabíjecí baterky, tak můžete nabíjet přímo ve vysílačce. Má to možnost bezdrátového nabíjení, zabezpečení kartou. Zapneme uvolněním stopky. Nastartujeme 2 joysticky nebo 4 lineární páky, 2 tlačítka a nahoře máme možnost 5 až 5 tlačítek nebo přepínačů s 2 nebo 3 polohami. K dispozici je i varianta pro mostové jeřáby s 1 nebo 2 rychlostními joysticky za zajímavou cenu.